a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme mapu, která se jmenuje Be a Millionaire, což je v podstatě mapa, ve které si tak nějak prostě můžeme zažít to, jak to jaký to je být milionářem v Minecraftu protože si tady budeme moci kupovat všechny možný nějaký super auta, jak ty všechno možný, prostě se na to strašně zvědavej, i spoustu nějakých činností by tady mělo být, fakt se na to zvědavej, osobně jsem to ještě nehrál, nekoukal jsem se, co všechno tady můžeme dělat, a můžu těm nějaký auto, Ježíš Maria, vypadá úplně super vymodelovaný, takže se na to hrozně těším, ty krásy. A tady máme dokonce i naši nějakou plazmovou televizi, Wow, vypadá fajnově. No dobře, takže se do toho vrnem. Určitě budeme teď prohodávat celý město, protože tady, tam jsem před barákem viděl i nějakou mapu. Tamhle to můžete vidět, že takhle tam bude nějaká mapa, kde můžeme mít nějaký činnosti. Se na to fakt zvědavej, půjď se obavěrej, kolí by nezapomeňte hodit like a jo, když tady bude třeba 800 lajků, like, bude to vážně paráda. Takže jdem se do toho pořádně vrhnout, teď už že máme nějaký safe room. Tam je, když na nás někdo mluví venku, ty graso. Tam jsou madračky. Hej, to hustý. <laughs> ok, uh, dáme tady tělu oh, uh, ciao, Jamesy. Hello, I have forgotten the code to open the safe. Every everywhere in the villa I have written down the numbers of the code. You can find four books of... Počkej. Uh, four books uh, of lecterns with the code. Aha. Tady máme safe ve kterém máme evidentně uh, hodně peněz. A tohle je evidentně James, náš sluha. Takže Jamesy, vítej, vítej ve videjku. <laughs> máme teda sehnat nějaký čtyři kódy, čtyři, čtyři čísla, aby jsme teda mohli otevřít safe. Takže jdeme se o toho vrhnout. Viděl jsem teda nějakého lectern, viděl už tady takhle vzadu. Počkej, to bude někde tady. Tady máme teda naše krásné auto. Teď teda vypadá fakt jako luxus, tím musím říct. To se mi teda fakt líbí. Teď máme limuzínu naší. Můžu do ní nastoupit? Nemůžu. O, můžu! Oh, OK! Já můžu řídit limuzínu. OK, tak to je docela fakt super. Tak, co tady máme ještě dál? Tady mám dokonce teda nějakou tu mapu, a mám tady dokonce kolo, na který můžeme jezdit. OK, car dealer, můžeme si kupovat auta. Máme tady golf course, můžeme přijít na golf protože samozřejmě milionáři chodí na golf, že jo. Máme tady naší vilu, tady máme nějakou, nějaký uh, tu pláž máme tam a město celý, ještě go-kart truck, jasně. Tam si můžeme jezdit na motokárách, to by vypadá docela zajímavě, ale nejdřív potřebuje samozřejmě prachy. Vím, že v inventáři mám nějaký prachy, už na to. Máme tady nějaký prašulky, máme sice 15 dolarů jenom a pak máme jeden diamant, takže to je docela ještě jako málo na to, že jsme jako poháč, že jo. Takže potřebujeme sehnat nějaký další větší prachy. A nazdar, Simone, budu jak tu koží, yes jasně. Za za 3 dolary mi dáš mlíko? Dobře, takže Simon nám tady prodává nějaký pitíčka. Tady máme náš krásný vnitřní bazén, jasný. Jenže my furt nemáme peníze, nemáme na to prachy lidi, musíme prostě sehnat prachy a potom můžeme něco tady všechno kupovat, můžeme skupovat totálně všechno, hlavně na ty auta jsem zvědavý, to bude opravdu super si myslím. E, to bude tady tím směrem myslím, jo tady byla ta lekterna, jasně tady máme, takže hele. Part of code je trojka, takže trojka je první kód lidi jo, trojka je první kód, musím si to pamatovat, půjdeme asi nahoru, předpokládám, nebo počkej, ještě tam možná půjdeme sem. Ehm, tady teda vůbec je, jako vůbec nic nejde, takže tady teda nic. Půjdeme nahoru, schválně, jestli tam najdeme nějaký další kód, prosím, tady máme teda nějakou věc, nic. OK, byla naše koupelna, tady máme další kód. Trojka a osmička. Dobře, dobře, dobře. Trojka a osmička. No, a teda vůbec teda nevím, jak to teda půjde potom do sebe, budu muset teda nějak tady dělat nějaký testy, co a jak jako půjde, jak to půjde po sobě, že jo. Trojka, osmička, tady nemáme vůbec nic, co tady v tom pokoji, žádná věcička tu není, uh, taky nic, dobře, celkem na prd, uh, tady sedmička, trojka, osmička, sedmička. Tady máme další balkónek. Oh, to vypadá hustě. Tam ten golf, ne, hej, to je hustý. Trojka, osmička, sedmička, to jsou teda zatím všechny kolik, co jsme tam našli. Tady další balkon, taky tady není žádná věc, kterou bychom jako mohli potřebovat, ale já si myslím, že budeme muset ještě nahoru. Tady máme poslední věc. Jedna, jedna, tři, sedm, osm. To by mohl být jako možná kot. ale dobře. 1, 3, 7, 8 to je teda to jsou všechny ty čísla, který teda momentálně máme, takže jdeme teda do sejfu. Čauko, Jamesy. si. Uh, 1, 3, 7, 8. Uh, funguje to? Yes! Oh, paráda! Ty kráso. Wow, ok, ale dostáváme z toho prahy, máme diamanty prachy, nice, počkej, tak ty diamanty bereme všechno, bereme všechno, co tady teda máme, je teda škoda, že tohle je docela málo, o, tady máme další věci, díky, uh, díky, další věci, di by mě zajímalo, kolik budou, kolik dostaneme z těch diamantů, jako v podstatě, víte, jak to mám na mysli, Počkej, toho taky si vezmeme, tady v toho ještě máme safe, kde máme taky další prachy. Paráda, takže máme teda dva staky těch prachů, 17 diamantů a ještě další 2 dolary. To berem. Takže půjdeme teda ven, vezmeme si auto, nebo možná si vezmeme limuzínu. Ne, budu, budu dát takový ten frajírek a vezmu si prostě tady moje krásný auto. Šup, lez auta a jedem ven. Eh, zajímavý zvuk toho auta, ale musím říct, že se, se, mi to auto jako líbí, takový fajnový. Sice to teda není jako nějaký extra jako eh, milionářský auto, tak proto si vezmeme asi kolo, i když já jsem teda jako trošku doufal, že to bude rychlejší, jo. Když pojedu na kole. A ono je jako prdlajs. Jsem stejně furt pomalej. <laughs> Boha. No nevadí, ale tak půjdeme se teda kouknout eh, do toho... Eh centra, do toho města. A půjdeme se kouknout, jaký auto bychom si mohli koupit. Mě by to celkem asi dost zajímalo, jaký auto si teda koupíme. Nebo celkově, co jako v tom městě můžeme jako ještě dělat, že... Oh, tam už jsou ty auta, lidi, tam už jsou ty auta, vidíte je? Ty kráso OK. To vypadá Lamborghini, to je Cabrio, OK. Tohle je limuzína. Dobře, no, tak jmenujou se takhle ty auta, že jo? Co je vevnitř? To vypadá jak Ferrari, hej, počkej, půjdeme tam. To vypadá jak Donald Trump, ten cápek, jmenuje se Paul. OK, tady máme teda další auto, to je kupé a to se mi docela dost líbí. Hmm, to je vypadá hezky. A co máme tady vůbec? To bude zase to cabrio, ne? To je cabrio a tohle to je limuzín zase, a je taká zelený. Já bych si vzal to červený, prosím. Pole, dej mi červené barvivo, OK. Jestli to zelené barvivo. Oranžové, počkej, tak já si to červený. Na to potřebuju teda tohleto a tohleto. Díky. Díky moc. Doufám, že to teda bude ono to auto. Yes. Můžu si s ním odjet. Ne? Ne, a počkej, jako kde ho mám? Kde mám moje auto? Kam jste mi dali to moje auto? Jestli jste mi ho spavnuli u mě doma, tak to se mi jako vážně nelíbí. Počkej. Počkej, co mám teda? Jako jestli mě teďko odrbali. Tak to si země mě dělá telegraci, ne? Oni mě lidi asi odrbali. Hej, já, já, fakt nevím, kde by se mi to auto mohlo spavnout. To je dost na jako abych se přiznal. A to vypadá jako trabant z tohoto teďko trošičku. <laughs> OK. Uh, jinak, tady další trabant, okej okay. Nic tady jako by v tom městě zatím jako jak tak koukám nejde moc dělat, což je docela dost na mě teda jako já jsem očekával, že budeme toho tady udělat moc jako daleko víc a hlavně mě docela dost štve, že nemůžu mít svoje krásné auto, který jsem si koupil. Oni mi ho prostě sebrali, nebo já, já nevím, sebrali mi jenom prachy a nic nedostanu, nic až prostě si řekli asi, nebo já nevím. A nebo mi ho taky jako fakt daleko jako dobu, jo. Jako já nebudu je podezřívat, jo. Fakt jako nevím, v inventáři ho nemám, což je prostě divný. Takže jako nevím. No jak kde koukám, tak doma to teda vůbec nemáme, doma to auto nemáme, takže super no, takže jsem byl fakt jako odrbaný. Je jako paráda no, přišel jsem do prachy a ještě mi prostě tady e, nedali ani auto. No, tak to jsem jako docela jako naštvaný no. Vy byste taky určitě byli naštvaní lidi. já tomu věřím. Hele, ale tak ještě dneska, když tam tady ještě máme jako čas, tak se koukneme na ten golf, protože ten aspoň v tom bych jako mohl nějak vy vyčnívat si myslím. Ok, všichni, tady mám další limuzínu. Wow. Černý hammer, wow, to vypadá hodně dobře. Tak, co můžeme dělat tady? Tady máme nějakýho Freddyho, který mi může dát za... Jo, vyměňujeme mi diamanty za, za peníze, jo, ale počkej, já si abych si radši, nejradši vzal... Uh, co to je? Zlatý meč. Dobře, to jsem třeba jako se nechtěl. Teď si vezmu tohle. Kamený meč a tohleto. OK. Jdem se schválit na takovou ježišmaru, vy tady máte dokonce tohle. Kedy jo? To je top. To je top. Můžete jezdit na ty houly. Ježiš, to je top lidi. OK. Počkej, takže teď mě to zajímá. Eh, uh, můžu takhle to trefit a tímto to... Odfláknu, nebo jak to jako je? Wow. A docela jako dost divný. Počkej, já to, měl, já to neměl dostat asi sem, co? Teď jak tím přemýšlím, tamhle ta červená vlajka, ty kráso, debil jsem. OK, pojď sem. Teď si vezmeme tohle. Hmm, to je docela k ničemu. Mus to teda jako neodpaluje, což je docela teda naprt, abych se přiznal. Já jsem čekal, že to bude teda odpalovat daleko ví, líp. Počkej, odpal to. Odpal to tam do té jamky. Pojď a ať jsem nejlepší. Oh, získali jsme 10 smaragdů za to. To je docela fajn, abych se přiznal. Jako tak asi můžeme v podstatě vydělávat prachy, jo? Tady. Ale, hm, jako... Samotného mě to teda jako moc nějak extra nebaví, ale ještě bych chtěl zkusit ty motokáry, tak se zkusím jako portnout, nebo portnout to asi ne, půjdeme teda na ty motokáry, Eh, budu tam muset asi doběhnout, protože běhání je daleko rychlejší, než kdybych tam byl dokonce na tom kole, takže Jo, za chvilku jsem tam No, OK, takže už jsme tady, tady u těch potokár, mám tady nějakýho henyho Který nám evidentně asi, eh, jo On nám, může za tohleto Dát 10 smaragdů, takže evidentně budeme moci, eh, když, když vyhrám, tak v podstatě dostaneme 10 smaragdů, paráda V tom případě, já jdu ven eh, pokud mi to teda tady ty cápci dovolej, a já bych si akát mohl spavnout nějakou motokáru, jenom teda vůbec jako totálně nevím jako jak to, jak toho docílit, takže... Halo, tady mám nějakou motokáru, paráda. Počkej, dojedeme tady momentálně sem na ty... No takhle na tu cílovou čáru. A... Asi jedu. Uvidíme, má jako zajímavý motokáry, aby se přiznal. Tak je fajn. Musím říct, že se mi líbí, jak jsou teda vydesignovaný, to je docela fajn, to se mi celkem líbí, ale jak tady jsem sám, tak to není žádná teda extra sranda, to vám řeknu. ale prostě si jako jenom jedu. A jedu. A jedu. A pak to tady šlohnu tady tudy. Abych si to zkrátil, že jo. Je teda teda na prd, teda doufám, že dostanu teda ten zlatý pohár, aspoň abych měl s toho ty prachy, a jinak teda jako nevím, no. Schválně. Eh, aha, no. You are first place! Oh, lidi, já to vyhrál, já to vyhrál, jo, já to vyhrál. Možná to je taky tím, že jsem tady byl jenom jediný, že jo? <laughs> jako, to bylo fakt divný, jako že jsme tady takhle jezdili sami ty krásy. To bylo fakt divný. A tak co, aspoň to máme 10 dolarů, takže čus, nebo ne, já si ho nechám, to je jako lepší než ty prachy, že jo. Mám aspoň jako jde pohár, paráda. Dobrý lidi, já myslím, že tady bychom, to mohli, tady, tady bychom to mohli, krásně asi ukončit, doufám sám videjko, líbilo, a like. My se uvidíme někdy příště u dalšího videa. doufám, že to už to bude nějaká trošičku víc zábavnější mapa, ale tak jako... Prostě koupil jsem to a říkal jsem si, že, tak to natočíme, uvidíme, co z toho bude. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště a se mějte. Tak jo, čus!